Přátelé, je jedno takové slovíčko, který moc nemusím, a to je slovo revoluce. Já mám se slovem revoluce spojené věci, které se mně prostě moc nelíbí, a hlavně mám pocit, že to většinou končí v krvi a v násilí. Na druhou stranu, my teď zažíváme takovou dobu, kterou jako nemusím popisovat a která trošku tou revolucí smrdí. Teď ani tak nemyslím nějakou politickou, jako spíš společenskou a možná i jako duchovní nebo duševní a mravní. Já jsem vybral takový příběh jeden, který budete dobře znát a budu z něho číst úplně něco jiného, než to, co znáte. Protože ten příběh je o očištění chrámu a to by se tvářilo tak jako revolučně. Asi budete znát, Ježíš trhne do chrámu, uplete si byč a vyžene všechny z chrámu. O tom by se hezky povídalo a možná byste měli i nápad, koho vyhnat a odkať. Nicméně, když on to udělá, tak židé mu řeknou, já to trošku přeložím do češtiny, prosím tě, jako, proč to, z jakého důvodu to děláš? Kdo ti k tomu dal oprávnění? Koukej nám ukázat nějaký oprávnění. A Ježíš se rozlídne po chrámě a řekne, zbořte tenhle ten chrám a já vám ho ve třech dnech postavím. A židé se strašně rozčíli a řeknou, stavili jsme ho 46 let, a ty ho chceš postavit ve třech dnech a Ježíš řekne, nebo je tady napsáno, ale Ježíš mluvil o chrámu svého těla a pak je tam notická, když byl vzkříšen, tak potom to některým došlo. Dneska hodně člověk přemýšlí o tom, vlastně o jaký hodnoty nebo o co se opírá ten můj duchovní život. My lidi jsme takový hromadiči, a, a takový jako e, rádi vytváříme ty škatulky. Takže 46 let něco stavíme. A toho se teda, toho se bohdá nedočkáme, aby přišel nějaký jeliman, který mi to tady rozkope, ještě se bude tvářit, že to ve třech dnech postaví. Z toho příběhu e, vyplývají v podstatě dvě věci. To naše lidské snažení je kolikrát obdivuhodný. A my třeba i postavíme chrám, který stojí za to si prohlídnout. Jako při turistické návštěvě. Ale čím ten chrám je větší a čím pevněji stojí v zemi, tak tím míň se obávám, že se v něm nachází pán Bůh. A myslím si, že Ježíš, když vyhnal penězoměnce z chrámu, tak to byl jenom kousíček toho, co by možná rád udělal. A to je to, že, že v podstatě chtěl těm lidem ukázat, že ten chrám asi není to, k čemu směřujeme. Že ten kostel není to, k čemu směřujeme. Ten barák není to, k čemu směřujeme. A pak zároveň řekne větu, která možná těm lidem připadala trochu nepochopitelná a taková revoluční. Já vám to tady ve třech dnech postavím. A farizeové, protože se nejsou schopní vymanit z té představy toho baráku, tak řeknou, to není možný. To jsme nedokázali, my ty to taky nedokážeš, ale on mluví úplně o něčem jiném. Z toho plyne to druhé poučení, že pán Bůh většinou mluví o jiných věcech než my. Pán Bůh staví úplně jiný chrámy, úplně na jiných místech úplně pro jiný lidi, než bychom si možná my představovali, úplně pro jiný skupiny. A mně to ale v téhle době připadá jako vlastně nejenom revoluční, ale vlastně hrozně fajn, takový osvobozující. Protože pán Bůh není závislý na kostele, na baráku a dokonce není závislý ani na našich představách, protože pán Bůh je nezávislý. Je to takový revolucionář. No tak si přemýšlejte a pán Bůh s váma.